já taky. Ah, člověče. Je, vole, konečně. To je krása. Peťo, děkuji ti moc krát za tvoji trpělivost. Jo, máš za co. Myslím si, že dneska, dneska se na to, nebo máš ještě sílu? Já si musím trošku to, já jsem bych si chtěl ještě ten start dát, teda jestli máš náladu. Počkej, tady na počkej. Jo, to si běžím, já mám klipu, člověk.